Po celé republice se první dubnový víkend rozešli dobrovolníci do ulic měst, vesnic, parků a po stezkách, aby jednou za rok pečlivě uklidili své okolí. Vyškovské gymnázium se jak samotné příležitosti, tak i rukavic a odpadkových pytlů chopilo už v pátek před víkendem a za podpory města vyslalo studenty do několika lokalit. My to neorganizujeme ani organizovat nemůžeme, jo, to je musí někdo přijít s tím nápadem, že by to chtěl dělat a my mu potom jsme schopni a velice rádi mu dáme veškerou pomoc, kterou můžeme, to je, řekněme, technické vybavení, jsme schopni zaplatit od svozové firmy ty pytle, aby to měli do čeho dávat a zabezpečíme potom následný odvoz a zaplatíme ho v podstatě, jako bychom uklízeli černé skládky. Tuto akci organizujeme pro všechny třídy nižšího gymnázia a potom pro první ročníky gymnázia a SOŠ, středoškolské odborné činnosti, takže praktické sestřičky a ekonomové. Vnímáme to jako velice důležitou praktickou výuku v rámci environmentálního vzdělávání a ekologie. To je jedna věc, proč se do toho zapojujeme. Za druhé v tom vidíme příležitost, kdy si můžou studenti mezi sebou navzájem povídat mimo školní lavice a i se svými třídními učiteli. A takže vlastně pracujeme na vytváření pozitivního klimatu ve třídě, což je taky velice důležité a vždy to přináší dobrou náladu. No a do třetice vnímám i tady tuto akci jako možnost spolupracovat s městem Vyškov, především s odborem životního prostředí, které nám s touto akcí pomáhá. Vždy nám vytyčí lokality, které jsou vhodné právě pro úkryt, zajistí nám pytle. Letos rozšířili i tuto aktivitu nejenom o sbírání toho odpadu, ale i třídění na odpad, který by se ještě dál mohl využít. A to mi právě přijde velmi smysluplné a z této spolupráce mám radost. Ten výběr těch lokalit není z naší strany náhodný, protože my samozřejmě platíme z firmu, která nám ten úklid dělá. Jenže to jsou dvě osoby, které my platíme. Jedna osoba má na starosti centrum, které několikrát denně projdeme. Myslím si, že na tom centru to vidět je, že to je v pořádku. A druhá osoba má zbytek. Takže v podstatě střídá lokality, na kterých se pohybuje, dostane se na některé sídliště třeba jednou za týden, na některá místa méně častěji, jo? Prostě protože to tak je. A ta místa, která my vybíráme, jsou taková, kde ten odpad je ve velkém soustředěný, odházen lidma, zafoukán větrem a podobně, ale my je neuklízíme z jednoho prostého důvodu, ty pozemky nejsou naše. A používat městské prostředky na úklid cizích pozemků není úplně v pořádku, že? Takže proto jsme rádi za tyhle ty aktivity, které pomohou vyřešit a prostě trošku skláštit to město i tam, kde my nemůžeme. Bezohledným odhazováním odpadků nejvíce zasažené lokality bývají okolí nákupních center Jandovka, Drnůvka, komunikace podél rugbyového hřiště vedle vlečky až k areálu profesionálních hasičů, ale také odlehlejší místa na periferii města, Cukrovarská a Sochorova ulice, komunikace ke Kačenci či okolí Dinoparku. Co se ale nejčastěji do trávy pohazuje a jaké poklady lze najít pod hladinou rybníků? No, je tady dost nepořádek, myslím si, že máme jednu z těch jako víc nepořádnějších jakoby a prostě zón. A jsou tady židle, tam je třeba prostě myčka, je tady hodně těch elektrospotřebičů a samozřejmě plechovky všude a je tady hodně nepořádku. No. Je to tady hodně zaneřáděné, protože jsou tady obchody a hází semka účtenky, se semka hází a různé věšáky a krabic odvod, protože tady je obchod s botama, jsou tady různé igelitky, obaly od jídel a jak je tady jako příroda, tak si to všichni hážou kolem a ne do košu. Když vidíme, jak je tady toho hodně, tak si myslím, že to všem pomohlo, že budeme jakoby víc vyhazovat odpadky do košu a ne do přírody, protože když vidíme, jak se to pak uklízí dlouho a kolik je tady toho bordelu, tak nám to určitě změnilo pohled na situaci. Myslím si, že by každý jako měl po sobě aspoň trošku uklidit, ale samozřejmě my se na tento den vždycky těšíme, protože je to prostě místo školy a aspoň děláme dobrou věc a vždycky z toho máme dobrý pocit.